Dej, nesmíš. Ne, nesmíš, pust. Pojď sem, Mio. Pojď sem, na, piškot. Pojď sem. Nesmíš kousat. Na. Takže jo, frisbee za 200, ne? Se zbláznila. Co se to máš za mrmlé? Poštěkej. Ukaž, jak ti sluší obleček. No. Letíš trošku blbým směrem, ale vůbec nevadí. Pojď. Mio. Na, piškot. No pojď, přines, piškotek. Na, piškot. Čekej, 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 čekej. Stůj, čekej, na. Na. Takovou to ani lítat nebude. Nedám ti to. Zase trošku vedle. Pojď, na, piškot. Dej. Čekej. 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 Hodná mi a ne, nesmíš. Ležíš v tom hlavně nebo co? Jo, že? Ne. Už to nelítá, už to zmrzlo. Pojď sem. Čekej, čekej.